Ahoj, tady Radžníš. Já vás srdečně zdravím a vítám vás v siderickém tarotskopu na rok 2020. A mám tady připravené anděle hvězdného Avalonu a já se tady budu chvilinku míchat a budu se ladit na všechny své odběratele a náhodné chodce. To jsem řekl, jen jsem to řekl, už mi tady vystřelila karta. Tak se na ní podíváme, protože je poplatná pro nás všechny. Nejagáš. Tak to jsem nečekal, že to bude takhle a rychle. Nejagáš. Magická pravda. Tak já se tady naladím na tu kartu. Abys dosáhl svého nitra a napil se z pramene své moudrosti, vzdej se utrpení. Vykopej ho z kořeny, teprve pak rozjímej. Pravda se ti ozřejmí sama, nezastřena lží a klamem. Pomoc přichází ve správný čas. No, já když se na tu kartu ladím, tak vlastně ona je takovým vládcem pro ten rok 2020. Jo, ona nám bude vládnout a bude nás vést vlastně de facto. A říká, vzdej se utrpení. No jo, ale to je takový jako příliš obecný, že jo? Jak se mám vzdát toho utrpení? A co když nemám pocit, že bych vůbec trpěl? Ale jsou nějaké vzory, řekněme, které opakujeme a které nejsou v souladu s naším nejvyšším dobrem. A já si myslím, že dost věcí mám jako vyčištěných, zpracovaných a stejně vždycky najdu něco, o něco někde škobrtnu a řeknu, aha, to je zajímavý, tak tohle si bych měl taky ještě vykopnout. Zrovna dneska, jo, se mi to stalo. A vykopej ho z kořeny. Možná si to tak i můžu představit a možná bych si mohl udělat i v klidu meditaci, jo, jak vykopávám kořeny. A když to říkám, tak úplně vidím někoho, jak zápolí na zahradě s nějakým stromkem, co chce vykopat. A tím, že to dělá fyzicky, tak to dělá vlastně jako i mentálně. A děje se to energeticky i v něm. No, tolik lidí zase stromky nevykopává, ale úplně vidím, jo, jak někdo tahá nějaký stromek a nemůže ho vytáhnout a obkopává ho ze všech stran a pořád a ty kořeny se šíří všema směrama. Jo. A možná, že i ten druh meditace si můžu udělat, to, že se snažím vytáhat všechny kořeny toho utrpení. Protože teprve pak mám rozjímat. No a pokud jste někdy vykopávali kořeny, tak víte, že to je makačka a že se u toho pěkně zapotíte, vydáte nějaké množství té fyzické energie. Tady by se mi chtělo říct, vlastně je to podobné, jako když jdete na Ošovu dynamickou meditaci, tam taky vydáváte nejdřív velké množství energie a pak nakonec jste byli chvilku v meditaci. Jo. Ono to se tomu říká vlastně, že to je meditace celé, ale de facto je to příprava na tu meditaci, která pak přijde. Aspoň tak to teda vidím, nevím, jak kdo jiný. Teprve pak rozjímej. Teprve až potom, co vydáte tu energii při kopání těch kořenů. A ono někdy, když si mám vizualizovat, že tahám a vytahávám kořeny a to utrpení, tak ono to jako vezme poměrně dost vnitřní jako síly, energie. Jo, pokud to chcete dělat poctivě, jo, že si večer lehnete do postele na 2 hodiny a vizualizujete si, že taháte ty kořeny, kořínky, vyčištíte tu svoji zahrádku, vlastně zahrádku své duše, tak teprve pak, až když to uděláte, tak tam sednete celý spocený, umolousaný od hlíny a teď můžete jako rozjímat, takhle vám tečou čůrky potu a možná se budete chtít nejdřív jako umýt, a pak se vrátit té zahradě, pak si uvědomíte, no a to je takový celý tady rozmrcasený, to není úplně to pravý ořechový, jak jsem si představoval, že budu rozjímat. Pravda se ti ozřejmí sama, takže já v klidu můžu jít a tu zahradu si můžu udělat, můžu si ji jako vyšperkovat, tady můžu udělat trávník, tady záhonek, tady udělám cestičku, tady rybníček, tamhle zasázím nějaký vyšší trávy, tam dám krmítko, udělám si nějakou takovou zahrádku svý duše. A až to vlastně budu dělat, tak vlastně budu pozorovat, co se mnou energeticky děje. Tak já jsem vytrhal všechny ty kořeny, začal jsem si připravovat tu zahrádku, už se cítím líp a najednou, když jsem v té přítomnosti a vytvářím tu zahrádku své duše,
tak najednou dostanu vhled. Najednou se mi něco ozřejmí úplně samo. Je tam vlastně nulové úsilí. Já jsem vlastně o nic neusiloval. Nic jsem nehledal, žádnou pravdu. Já jsem se jenom staral o to, aby moje zahrádka duše byla že se na ní rozplynu. Pomoc přichází ve správný čas. A možná jste si říkali, tak teda mohl někdo přijít a pomoct mi s tou zahradou a vykopat to utrpení. Znáte ten pocit, jo, že tak vy jediný v té rodině se tady o něco snažíte, vy tady duchově makáte vlastně za všechny, oni to ani nevědí, ani to nikdo neocení a zase já mám tady teď makat. Pomoc přichází ve správný čas, až když mi kopu to utrpení z kořeny, až když začnu tu zahrádku, získám nějaký vhled, protože se mi něco otevře, tak pak přijde nějaká pomoc. A teď ještě není řečeno jaká. Možná to bude příval krásné výlí energie, která do vás se stoupí najednou, třeba se budete cítit lehčí. A vy budete najednou vědět, že jo, takhle... Takhle jsem si to nějak představoval. Takhle lehce tím a rokem půjdu. Chtělo by se mi říct, že jste minulý rok na tom pracovali. No jo, ale tohle jste vládce pro rok 2020. A pozor, magická pravda. Magická pravda tohoto roku je, a jsem si podrbal ten svou moudrej vůz, že kdo koncem roku 2019 neprošel branou do tmy a neutkal se svými strachy, s tím svým utrpením vlastně, tak vlastně v tomhle roce bude víc manifestovat toho, nebo to, čeho se bojí, než to, co je v souladu s jeho duší. Jo? Takže buďte rádi za to, že jste duchovně makali minulý rok. Já říkám, moji odběratelé na mém YouTube kanále mohou být tak nějak v klidu. Aspoň když si vyslechli tu věžbu, tak to nějak... Já nemůžu říct, že by byla všemocná ta věžba, ale mám takovej pocit, že člověk dostane nějakou inspiraci, něco se vyčistí už jenom tím, že to poslouchám, tak taková hrůza to snad pro ty mé odběratelé nebude. Doufám. Přeju si to. A magická pravda a neznamená, že musí být nutně krásná pravda. Jo, to my tak máme uložený, že magická pravda to je, že se nad tím tak jako rozplyneme, ale nemusí to tak být. Magická pravda je právě v tom, že se ukáže ten magický rozměr té pravdy. Tak tohle si zmanifestoval na základě svých strachů, tohle si manifestoval na základě svých láskyplných myšlenek. A teď ty láskyplné myšlenky jsou v duchu, že prosvětluju svůj život a přijímám sám sebe. A přijímám svůj život takový, jaký je, a nesnažím se předstírat, že je jiný. No jo. Takže nejagáš. Je to karta číslo 25, takže možná, že to bude platit zejména pro ty, kteří jsou vibračně v roce sedmičky, anebo kteří mají životní číslo 7. A ještě mi tam chodí, že ti, kteří dovrší 25. rok života, tak pro ty kor, to bude jako... A tam mi chodí spíš ten... negativní nádech trošku, jo? Že tam budou spíš manifestovat ty svý strachy, jako, protože 25 není ještě moc duchovního uvědomění. Prosím vás, to neříkám, že nemůže být 25letý člověk duchovně uvědomělý, jenom mi přijde, že to je ještě z části jako takové nevinné. Ta nevinnost tomu dává určitou ochranu, ale zároveň jako nějakou lekcí projít musíme. Jo? Takže v těch 25 jako kdyby jsme se měli něco naučit. Tak to mi chodí pod tím nejagášem. No a než se pustím do výkladu pro jednotlivá znamení siderického i nekválního zvěrokruhu, takže dávejte pozor na ten následující snip, kde se vám odroluje, jaké znamení, jak dlouhé je i nekvální, protože každé znamení je jinak dlouhé, například pana je extrémně dlouhá.
To znamená vlastně, jak dlouho slunce zůstává skutečně v tom znamení. Je to jiné oproti tradiční astrologii. Nikomu nezakazuju, aby se na tenhle ten pořad díval podle svého tradičního znamení, jenom ten, kdo mě zřejmě odebírá, si už k tomu došel, že je lepší si to sledovat podle toho, podle té siderické astrologie. Tak asi tak. A pokud by někdo z vás chtěl konzultaci, je možné přijet za mnou do Desné v Jizerských horách na osobní konzultaci. Je také možné využít RP pohotovosti nebo e-mailové konzultace. A pak na mém webu je mnoho videovýkladů, dálkových procesů, online seminářů a ročních školiček jako Rok s anděli, Rok s anděli 2, Rok s tarotem, Rok se špalíčky. Je tam poměrně dost široká nabídka, takže každý si může vybrat to, co je mu blízké. Je tam i dálková péče, pokud někdo má rád dálkovou péči, dálková zasvěcení. Takže skutečně je tam široká nabídka. Neváhejte se na mě obrátit. Tak jo, no a už jdeme na to. Připraveni? Milí lvi, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. No, když se dívám, tak řekněme, že v lásce já bych to mohl vidět jako velmi zjednodušeně, že to bude jako krásný, protože se vydáte za hlasem svého srdce, ale vy se vlastně nejdřív rozhodnete opustit to starý. Takže je vidět, že se odpoutáváte, což může být složitý proces, nemusí být jednoduchý, může být emocionálně náročný, jo, může v tom být i docela, že člověk musí jako k tomu sebrat odvahu. Takže vy se jakoby rozhodujete a nakonec volíte jako osvobození pro sebe, přičemž to osvobození není v duchu, že jdu za někým jiným. Jo, to může být skutečně jenom to osvobození. Osvobodil jsem se od nějakého tíživého vztahu, na který bylo už navázáno moc jako zklamání. A já teď třeba budu velmi rád, když budu nějakou dobu sám. Klidně 8 roku budu sám. Tak dlouhý vztah mám za sebou, že radši už budu sám například. Jo? Když se dívám na výdej energie, tak to je... já nevím, já když vidím tu kartu, tak si úplně představuju, že tady něco jako padá vesmírem, nějakých 8-9 holí a já jsem v nich jako zavěšený a vydávám energii na to, abych se toho držel. Ale já vlastně se toho můžu pustit a můžu udělat a hole můžu plout svým směrem a já jiným. Že vlastně spoustu energie jako vydávám na to držet se ještě starých struktur, od kterých se můžu pustit a můžu letět jako jiným směrem. Když se dívám na oblast výdělků, tak tady je celkem hojnost. Tam není, že byste měli nějak jako špatný výdělky. A když se dívám na iluze, tak iluze si děláte kolem zakončení toho vztahu. No. Možná si představujete, že to bude jednodušší, rychlejší a nakonec se to nějakou dobu potáhne a nebude to tak příjemný.
No a podvod, když se na to dívám, tak je v oblasti jako tý vztahový, no, že a já jsem tam v roli toho podvodníka, jo, je to centrum výkladu, tedy já jsem ten, kdo je v roli podvodníka, jo, může by to být i vyčítáno, tak ty, tak já ti tady podporuju 20 roků a ty teď prostě se rozhodneš, že půjdeš pryč, nebo tak já jsem tě tady podporoval v těch tvých plánech, co jsi tady měla, jo, to si tak si vystudovala, jo, tak jsi prostě tady zařídila, viď, a teď si prostě jdeš. Jo, takže jste tady v roli toho zla pro toho partnera a chodíme, že s tím jako můžete v klidu bejt, že se nemusíte bránit. To je mi líto, že to tak cítíš. To můžete v klidu říct, jako, no. Když se dívám na vaši spokojenost, tak zase spokojenost se točí kolem jako výdělků. Zejména to platí u těch žen, jako ty ženy jsou tady celkem spokojený se svými výdělky. Harmonogram je velmi pro ten rok 2020 zase vázaný na tu práci. A nevím, ta práce mě dodává takovej glanc, takže možná upřednostňuju tu práci před vším ostatním. A když se dívám na změny, tak ty změny přichází na poli pracovním a to v pracovním zařazení. A teď mě nechápejte zle. To pracovní zařazení může být například, že naopak si ponížíte, jakože ne, že si povýšíte, ale je to součástí už vaší vize. Vy vlastně nechcete tolik odpovědnosti někde, takže to je vlastně v souladu. Takže vy tady máte spíš ten pokles jako v tom žebříčku pracovním. Finance mi přijdou, že zůstávají stejné nebo jako jsou nižší, ale ne o moc. A hlavně vy máte svatý klid a svatý pokoj. Jo, vaše vize není teď jako syslit. Vaše vize je jako sklidnit se. Sklidnit se, zpomalit. Spokojit se s míň než s víc. Tak. Když budete upřímní v roce 2020, tak budete mít více trpělivosti s druhými lidmi. Když budete víc v meditaci, tak se oprostíte od zloby. Když budete dělat, co vás baví, tak budete méně druhé obviňovat z toho, co dělají. Tak. Cesta. Jak se na ní připravit? Na cestu rokem 2020, jak na tu vnitřní, tak na tu vnější cestu. Dvě rady, dobře. Bojíš se, že tě někdo potrestá za to, co děláš? No, tak to je jedna rada. Je tu někdo, kdo ti dává ochranu, ale ty o tom nevíš, a to je druhá rada. Konec konců jsou tady dvě karty pro zemřelé. Může to být někdo z vašich předků, kdo vám dává energetickou ochranu. Podíváme se na barvy pro vaši duši v roce 2020, které barvy vám budou dělat energeticky dobře. To ještě neznamená, že musí být dobře, jakože na oko, že vám dělají dobře, ale energeticky. Zas mi chodí dvě karty dobře. No tak oni jsou víceméně barevně docela stejný, akorát v té jedné je ještě víc černé. Takže černá, tmavě modrá. Je to taková ta tmavě modrá, která je spojená víc s tou intuicí. Taková indigová, bych řekl. No, slovo, které když uslyšíte, tak máte zasadit do kontextu se svou situací a zároveň si vyposlechnout celé poselství, třeba z rádia, z náhodně vyslechnutého hovoru. Je slovo, které když uslyšíte v roce 2020 a chodí mi i víckrát, jako nejenom jednou. Výstraha. Takže jakmile uslyšíte výstrahu, jako slovo výstraha, tak zbystřete. No, a co dál? Ještě tu máme
moudrost, kterou objevíte, když vykopete kořeny utrpení. Žárlivost ničí tvé vztahy. Uvědom si, na co žárlíš. Co si přeješ? Co na rozdíl od ostatních nemáš? Věci se dají do pohybu. S přáteli jde všechno líp. Kdy jsi naposledy někoho obdaroval a počastoval svou přítomností? Vydej se s přáteli na cestu. Takže cestu tady máte znovu. A nicméně mi vlastně chodí, že je to součástí toho utrpení, ten nějaký starý vztah, takže vlastně možná, že váš vztah ničila nějaká žárlivost. Jo. A možná. Je to asi jedno ve výsledku. A zřejmě se pročistí prostě okruhy vašich přátel a asi se máte vydat na nějakou cestu vnitřní nebo vnější, sami nebo s přáteli, abyste si obnovili nějak ty své vnitřní zdroje, obnovili si svůj kompas, který vás bude tak nějak jako vést tím dalším rokem. Nemějte na sebe přehnané nároky v roce 2020. A jo, takhle. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.